Jo, dámy a pánové, to, co uvidíte od takzvané druhé divadelní skupiny školy improvizace, je úplně volná forma improvizace. Spočívá to v tom, že od chvíle, kdy vejdou sem na toto pódium, nevědí, co budou hrát, já si od vás nebudu chtít žádná témata, nebudu se vás na nic ptát, oni také ne. Oni budou čerpat inspiraci sami ze sebe. My nemáme žádnou strukturu, nemáme domluvený nic, o čem to má být. Prostě začnou z takzvané úplné nuly improvizovat. Může se z toho stát jeden dlouhý příběh, může se z toho stát takový myšmaš prolínajících se příběhů. Může to být prostě hodně divný. Může to být vlastně úplně cokoliv. Takže já bych chtěl, abyste podpořili pořádný potleskem. Thank you.
Takže
Zjistila jsem tím moc? Jo? Tak, ale já ho pekla? Tamhle. Strážná taky? Co ty? Já jsem ho jenom snědla. Ale mohli bych ho. To si ti snažím celou dobu říct. Co by co mohli? Co kdyby si ho upekla znova? A dala bys nic někomu třeba dalšímu nebo sobě? Já už jsem z toho unavená. Ale má docela hezkou pobožku z toho. Praha? Ano. Než otevřem, potřeboval bych si promluvit. No. Od té doby, co jsi snědla ten koláč, to se méně cení. Ne. A takhle mi úplně nevyhovuje. Oni se kolem tebe motají, dělají ty věci. A já. A já se ti věnuju po otevírací hodinách. Právě, že míň. Co chceš, abych udělala? No. O tom právě mluvíš. Kdyby třeba včera jsi udělal za mnou. No a co kdyby si snědl ten druhý koláč? A byli bychom si rovni. Nebo kdyby jsi snědl dva koláče. Dva? Vaše sestra mě pustila na skoláč. Děkuji. Tak je sněz? S tou jsou stejně dobré jako ty první. Nemí to! Pozdě. Tak sněz už to mluví. Dobře, s ním tady to. Rychle. Pro nás víc. Nějak se neudělal. 10.01. To byl nějaký jiný koláč. Tak prokletí, to není dár. Dobře se to zařídila. Kdyby to tak přijde. Jen mám takový pocit, že to bylo lehce kontraproduktivní účinky. Já myslím, tady je toho. A tak to byla asi až tak nevadilo jako to, že se mi nelíbilo být centrem pozornosti. Nelíbilo mi být centrem pozornosti. A teda mám pocit, že... Počkej, my jsme chtěli udělat centrem pozornosti. No. Já jsem myslela, že mám nevědět. Ne. Ty nejedeš? Ne. Vypadá, že ne. Ahoj, Lení. Ahoj. Co tebe mohu udělat? Všechno. Začneme tím menším. Něcem? Ničím? To je méně všechno? Ano. Víš, že mám rád tvý virtuální zvuky, který mu necháte. Ano, my jsme to na tebe necháte. No. Z jednoduchy bys mě mohl volat. No, čím?
Zmizela ta léčitelka. Ta léčitelka. Tvoje sejde. Jsem tady. Já mám věc sejde. Na druhá sejde. Tam dále. Ta s tou rukou volím. Ty jsi taky vydala? S krajním otvorem. Jen jestli. A on to pomáhá. Že mu ti to pomohlo? Ukáž. Neukáž. Já se stejním. Jsem známý. Není. Není potřebný. Jsme nemocní. Je mi líp. Je mu líp. Za chvilku bude nevím, kolej koláč. Dobře, tak jen na tady, na co jí potřebujeme, a já se potom po ní podívám. To je tak začni o tomhle číze. My potřebujeme, aby lidi věřili. Aby věřili, že zázraky existují. Bez víry se to tady rozpadá. Já vím. Pane Berry. To je první vaštovka. Od bezvečitelky. Jsme bez víry. Tak si ji pokusíme na jiný. Vůbec se neudělste a nelíbí se mi, co říkáte. Vy nemyslej věřit, ale ne přece Berutovým koláčům nebo těm týmu. Nějakým pořádným věcem. Tohle bylo úplně špatně. Tak nám řekni, čemu věříš teď. No? Co? Co věříš? Co věříš? Teď říkáte, co řeknu? Ty jsi taky chytrý. Když ti jmenuji tvoji koláč, není dost dobrý. Pomyslíš mi, co věříš. Já předně věřím. Ještě bys neměl tady to ponižování. To je jako, že... To je právě ta past. Jíte berunkový koláče, lepšíte, bolizujete a dělá vám to dobře. Ale nám je v tom dobře, my chceme být ponižovaný. My v tom prosperujeme. Dobře, myslím, že by mě měl vystřídat na té, že by někdo jiný a já se vrátím až i pochopíte. A jsem z té žíle odešel na stranu. Ale já jsem si počala, ale...
určitě ještě je nemám. Jsem ti chtěla říct. Teď to někdo dosedne. No a teď to bude tam. Uvidíme. Uvidíme, co se s tím stane. Je to volný průběh. Náklady na reprezentaci, to bylo lepší. My jsme tak celou všestveně.
Občerstvení, samozřejmě. 150 korun. Tak. A peníze? To by jsme mali pokutu 5000. A co by se mi to stalo ročně? 10 000, výborně 60 000. Tak. Mám to na svrchu nějaký výklad. Geometrická řada. Do kdy máš to podle? Už budeme zavírat. Dáme si briefing za 5 minut, dáme dvě v kanceláři, ano? Ano, šéfe. Za 5 minut tam budete, já si na vás počkám. Zvlášť na vás si počkám. Na vás tolik ne, na vás si počkám. Na ní si počkám ne. Po 5 minut pozdě. Já budu stát, když se posadíte. Tak kdo si tady sakra sedne? Já. Výborně. Tam se dívej, ty mana. Není to blbý, že jsem tam vzadu? Ne, mě jsou takhle líbí. Já poskytnu masáž. Děkuju. Tak nám všem pověste, Ludmilo, co to mělo znamenat včera s mým bratrem ve výtahu? Bylo takové náhodné setkání. Ano, já jsem to viděl, jak moc náhodné bylo. Tři. Červený výtahu, Ludmila. To bylo pěkný, Ludmilo, sakra! Šepe, nerozčilujte se, klid, to chce klid. Mě rupne, cévka, už tady nebudu! Ne, proto je ta masáž. Lep, já se nerozčiluj se. Ty drp! Mlč, ty mlč. Sorry, ne. Ludmilo! Ještě jednou si to měl opakovat? Můžu si to opakovat? Ještě jednou se to měl opakovat? Zítra na výtahu. Ale samec!
píšeš to jméno nohy. To je proti proudu. Ha! Já se otočím. Díky. Ty se otoč taky. Ještě jak už lidí do sluníčko takhle hodně. No tak stále někdo vejš. Je to voda, vejš? Nebo jsem tu nečekal. Už jste hotový. Tak to máme tady pro. Tak, počkej. Co, to myslíš vážně? Ale mořská pana přišla. Já jsem tady na mořská pana, skoro jsem tady. Ale ten poch teda. Tak jo. Já si přepřání, prosím, splnit si přání, zlatá pano. Ne, je to pro mě. Kolik vás tady je, aby si v tom dělal pořádek? Víc než tři, mistr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já jenom do desíti umím. Začni, začni, začni. Hm. Tak bylo 8, to je do desíti. Já to řekl první, ale. Jo. Já bych možná takhle bokem si tady lidi doplavala. To je ideální, aby ještě tak viděli. Tak, super. Tak čím začnem, přátelé? Něčím jednoduchým, už jsem dost unavená. U mě. Já chci být bolej zase. Jsi začal, jak se jmenuješ, kopeč? Lojzík, a chtěl bych to Aničko dát ty ovládání, prosím. Už jednou jsem vám to říkal, paní. Jo, já si na to pamatuju, ale to víš, stará hlava. No, Aničko na dálkový ovládání. Našel by se tady někde Aničko na dálkový ovládání? Nestrašuj, Nebo nic na dálkový ovládání. No, vidíš, už to tady máš. Prosím tě, zmáčkneš jednou, startuješ. Zmáčkneš po druhý, jedeš. No, ne. Tak první bychom měli. Kdo byl druhý? Tak skoro jak fronta u doktora. Tak který ho vezme? Tenhle má problémy s očí. A ten to vydrží. To dá. Tak to bude rychlý. Tak, sem, prosím. To bude jednoduchý. Opakujte to raz. Kdo se nepotí s námi, potí se proti nám. Ha, ha, ha. Už to začíná. To je ono. Tak, ještě trošku. Já kontrola za týden. Druhou máme. Další. Je to tu dobeřená. Já jsem vždycky chtěla mít kličky do tváří. Máme tady někde čpenky? O? Au! To je ta cena, no? Nic není zadarmo, to už na. Ještě malinko? Malinko posunou doprava? Jo, teda, prostě. Možný? A tak jo, mi čtyři. Jolíčky. Dva nebo čtyři. Je to bonus. Nechci slevu zadarmo, znám to. Vyřešený, další, jdeme. Počkej, ale nečekala jsem něco o třetí. Už bylo tři, já to počítal. Tak to bude čítat v konce. Tak jsem se vrátil. Našel jsem opravdu velký kus světa, viděl jsem hodně. A musím říct, že ty uctívači menukový okoláče byly furt lepší, než lidi berbíry. To jsem vám chtěl říct. A nebo uctívačí kobly. To o tom nic nevím. Počuňte, a tady ve prvnáně podáváte? No, kde jsou to moje prachy?
To ty Marinkovi koláče? Mm. Aby jsme se na tom tady postavili business. Doufám, že už jste si stihli i vzít. Přátelé, je důležitá. Je všechno dobrá. Pamatujte na to. Ten prostý rybář má pravdu. Kluby? Nebyli jsme spolu výtahu někdy? Nějaká to bylo. Ne, ne, no. Pracovala jsem jedné firmě, odpízala jsem tam na... A do výtahu byste se mu nikdy nešla? Ne, já mám vidím na očích. Nepřemáhejte se tady, hodně. Já jsem na tohle zvyklý, jak to říká každá tvá. Počkej, pojď se, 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 tak čeká nás to se hraje takhle, jo? A pojď házej, házej na ty trumpy. Z toho to není kasta, to je... Napojil jsem, jak jste vedle. Žolí. Žolí, ty to taky nejsou. Ještě mám v hlavě ty hlasy.
Pierre! Kde jste? Kolega jsem. Čekám tu na vás. A kdo je ten za váma? Má divnej výraz. Ne, vy jste se nechal sledovat! Vy idioté! Podívejte, Jean-Pierre! Vy jste minulý idioté! Ježišmarja, to je sama.
Hoří!
Thank you.